Jmenuji se Daniel Sander. V HPST mám na starosti portfolio jednoduchých plynových chromatografů. A já si myslím, že většina z vás už mě asi zná minimálně, že jste mě zahlédli někde třeba na našich stránkách v kontaktech. A letos mám takový zajímavý úkol, že v rámci té jednoduché plynové chromatografie od Agilentu za ten rok nedošlo k žádnému stěženímu vývoji. Nicméně s kolegy jsme se rozhodli, že vám alespoň přiblížíme jisté zajímavé prvky, které už tu nějaký ten rok jsou a mohly by posloužit jako taková zajímavá doplňující prezentace. Takže se do toho pustme, bude se jednat o Capillary Flow Technology, což je takový témný název. Agilent tím vlastně myslí za prvé řeknu, sestavu součástek a náhradních dílů, které se v, uvnitř PC používají pro uspůsobení změn a úprav toku té kapilární chromatografie plynové. A to je z jedné poloviny a z druhé poloviny jsou to pak vlastně ty samotné úpravy toku a, a co s nimi všechno můžete dělat. Takže se do toho pustíme. První slide se věnuje první polovině, polovině. Vidíte tam, jak to vy, jak vypadá v peci vlastně uspůsobení, dá se říct, velké většiny těch, těch prvků, které vám úpravy toku umožňují. No a jej, jej, jejich, jejími přednostmi jsou především inertnost. Jsou ze speciálních pokovených plíšků, tak aby se v nich žádné lepivé a interagující analyty nevázaly, nezůstávaly, jsou dělány nebo vytvářeny metodou fotolitografického chemického frézování, což je metoda, která se používá třeba pokud si vybavíte čipové desky do počítačů, kde v podstatě v plíšku potřebujete velmi jednu, jemnou cestičku vytvořit tak, aby měla co nejmenší objem v chromatografii je to taky žádoucí, aby když děláte komůrku, aby, aby co nejméně prodloužila mrtvý objem celého toho systému. Takže taková metoda. A vlastně ty plíšky jsou vytvářeny, takže se vždycky vytvoří polovina a druhá polovina, ty jsou pak, vlast, v nich jsou vytvořeny ty komůrky, v každé z těch polovin je vytvořena ta komůrka, ty jsou pak přitisknuté a za zvýšené teploty a tlaku se difuzním lepením, další pojem, přitisknou a vlastně se jakoby sleje ten kov do sebe a vytvoří to, tu destičku. K jejich upevnění a upevnění kolon do nich se používají speciální ferulky a naty, takže všechno pevně těsní, jsou tenké, vedou rychle teplo, teplotně odolné, z kovu snesou, opakovan ohřev až na nějaké vysoké gradienty, 350 stupňů, a jsou poměrně jednoduché na, na manipulaci pokud se nadechnete k nějaké manuální odvaze. Já jsem obchodák, pro mě je to vždycky nádech, když s těma přístrojima pracuji, abych tam někde něco. Takže když se nadechnete, je to jednoduché na manipulaci. A tady a grafické znázornění, a pokus odrobný, drobný vtip grafický, jde to buď přímo inlet, na detektor, anebo složitě nepřímo. A to je ta druhá část, vlastně ta zajímavější, ty úpravy toku jako takové. A tady jsem se rozhodl, že i na dalším slajdu na takto velkém plátně při této příležitosti sem pověsím výtvory z malování ve Windows. <laughs> Jedná se o jednoduché znázornění těch hlavních úprav toku. Pravděpodobně budete znát. Backflash, Dean Switch a děliče toku Perch Effluent, Splitters. Takže Backflash, zpětný proplach, Dean Switch, přepínání kanálu a dělení toku. dostaneme se dál k tomu, co každý ten, každá ta úprava znamená. Backflash, myslím, že bude nejznámější. Máte skupinu analitů, máte tam více těkavé, méně těkavé, zajímá vás přední část chromatogramu, nechcete čekat na ty, na ty, řeknu, C10 plus látky nebo z toho vašeho výseku ty méně těkavé. Chcete si zkrátit analýzu, to znamená za kolonou, já jsem si to teď nevzal ukazovátko, za kolonou, jestli to tam ukazuje. To nevidím. A už tady možná tak. Za kolonou je ten dělič, kde vlastně pomocí elektronické kontroly tlaku vy obrátíte tok. A v momentě, kdy projdou anality vašeho zájmu tady tím bodem, tady může být druhá kolona nemusí. Tím pádem se vše vyplachuje. Zajistíte si tím, že vám do dalších analýz nezůstávají na koloně zachycené nějaké ty zbytné látky. Takže se vám neskresluje chromatografie. Dostaneme se k tomu. Jste časově efektivnější. Tady jsem si vybral obrázek chromatogramu z analýzy polychrolovaných bifenilů. V rybím oleji záznam z EC-detektoru a tady vidíte krásně, když se vám budou na koloně v systému hromadit méně těkavé látky a nějaké mat zbytky matrice, jak to ovlivní potom na dalších vzorcích ten vzlet toho chromatografu. Takže vidíte posun retenčních časů na tom prvním, na tom spodním vlastně spodní části prvního obrázku, když používáte backflash, k tomu posunu nedochází. Vše máte na svých místech na tom druhém obrázku počítal jsem s tím, že to nebudu úplně dobře vidět a počítal jsem s tím správně. V podstatě si představte lespíků chromatogram, kde vše trvá 20 minut a od 10. do 20. minuty máte zřetelné zvýšení pozadí, které se taktéž děje v důsledku toho, že v systému přetrvávají zbytky matrice a to pak zvedá pozadí, snižuje to citlivost, citlivost rozlišení prostě kvalitu té vaší chromatografie. Takže i na tohle je dobrý backflash. Zároveň vám zajistí delší životnost pro tu kolonu, když pravidelně po každé analýze propláchnete zpět. Zároveň i u hmotnostních spektrometrů životnost těch, těch, uh, respektive ne životnost, ale uh, náročnost na pravidelnou, pravidelnou údržbu. Tak uh, jak vypadá backflash napravo, obrázek a nalevo, uh, vidíte uh, vlastně v podstatě nějakou, uh, nějak dlouhou dobu ten backflash po analýze nastavíte, jak postupně uh, se z toho systému vyplavují uh, ty, uh, ty nežádoucí uh, látky, ty vys, uh, vysoce pozdě elující a méně těkavé. Tak. A vidíte, že vlastně uh, nejprve, se, nejprve vyplavíte uh, ty uh, nejméně těkavé, protože ty jsou vlastně v té cestě vzorku, se nacházejí někde na té koloně na začátku za inletem. Čím dále to tedy necháte, tak tím čistější systém pak máte. Dostáváme se uh, k Dean Switch, čili uh, k uh, uh, přepínání kanálů, když to tak přeložím. A jedná se o metodu, která vám umožňuje z nějaké skupiny analytů si vyseknout část, která vás zajímá z lesa píku, si vyseknout těch pár stromků, které vás zajímaví, zajímají a ty si poslat na druhou kolonu Případně dělící na trochu jiném principu, na základě polarity, nebo případně za tou kolonou na jiný detektor, tady nemám znázorněno, který vám nabízí specifitu pro ty vaše dvě látky. Já se pustím dál, tam budu mít lepší obrázky, na kterých to můžu popsat, respektive možná ještě se vrátím. Tady, když se podíváte na ten obrázek uprostřed, tak jenom nahoře nad těmi fit detektory je vidět. Graficky znázorněno, o co jde. Vlastně si tam vykousnete část toho chromatogramu, která vás zajímá, a dostanete si ji do samostatného potom výstupu. Ten princip funguje tak, že vlastně systém začíná, zase najít ten to ukazovátko. systém nám začíná na tom prostředním vstupu split split less inletu, za ním je kolona jedna. Uh, je to, tady je to HP1, takže kolona s nepolární stacionární fází, na které rozdělíte základ toho vzorku a někde uprostřed těch látek máte dvě, které jsou polární a ty byste si potřebovali uh, vykousnout, vyseknout a poslat si je na tu uh, polární kolonu. To znamená, že vidíte, jak je ten Dean Switch řešený. Uh, nejdřív tady máte tu, ten první, První typ toku přes kolonu 1 do, do fit detektoru 1. V momentě, kdy to přepnete, tak vlastně a, tím tlakováním se změní tady průtok ten to pošle, ten výsek, který vás zajímá na ten druhý detektor, případ, nebo především na tu druhou kolonu. A zase v momentě, kdy projdou ty látky vašeho zájmu, tak se to přepne do té původní metody a zbytek jde zase na ten první detektor. Tak tady příklad analýzy, kde se to může uplatnit. Často to bývají, jak jsem zjistil, stanovení něčeho v benzínu, když tam máte. Tady jsem si vybral příklad etilter z což je složka, která se do benzínu přidává, aby byl ekologičtější během spalování. A princip tím, ale to není důležité, nicméně zase příklad, jak si vyseknete ten éter a ten se vám vlastně potom přehledněji zobrazí na tom vystupujícím chromatogramu. Tady je to další, další alternativa stanovení čistoty denaturovaného palivového etanolu. A ten, je potřeba vlastně, ten etanol je potřeba denaturovat drobným přídavkem benzínu, aby se mohl potom v tom vlastním využití použít a přidat z nějaké té drobné části do toho vlastního benzínu, potom. A ten etanol potom v tom benzínu se v určitých laboratořích musí stanovit na čistotu, čili kolik je tam etanolu a případně jak je znečištěn metanolem. To jsou samozřejmě polární látky, tohle je krásný příklad. Vy vlastně v benzínu potřebujete přehledně stanovit dvě polární látky, jejich odlišení, že vidíte, že tady je na začátku toho chromatogramu, vlastně na začátku té analýzy se vysekne kousek, zase se to pošle. Takže tolik Dean switch. Tady máte obrázek softwaru, je to kalkulátor, který vám umožňuje vypočítat, Veškeré ty jednotlivé parametry v jednotlivých těch úsecích toho Dean Switche, jak mají vypadat délky kolony, případně když změníte délku kolony, někde změníte tlak, vstupní, průtok, tak jak, se, jak by se to mělo potom projevit v těch dalších částech, aby to, aby to fungovalo, aby to dávalo smysl. Tak přesouváme se k flow modulátoru. Je to vlastně podobná a plní podobnou funkci vzdáleně jako Dean Switch, ale podobnou, používá se totiž dvoudimenzionální a chromatografii, o tom už jste určitě taky slyšeli, to je téma, které by si zasloužilo vlastní, vlastní, prezentaci a přednášku, nicméně tady jenom krátce chromatografie, kde vlastně, když si představíte na ose, na ose X, osa X vám znázorňuje dělení dělení nepolární, to znamená dělení na základě těkavosti a na ose Y, to je ta druhá dimenze, teď zase nevím, kam ukazuju, <laughs> to je ta druhá dimenze, tam se vám vlastně ty látky dělí dle polarity. A vidíte to i v těch obrázcích ze systému, že vlastně jsou tam dvě kolony, zase z inletu tore. na první kolonu, ta dělí na základě těkavosti a ten collection channel, to je vlastně kanálek, ve kterém se sbírají ty už podle těkavosti rozdělené látky. Leholin se se zakoncentrovávají do jemných průžků, aby to vytvořilo jakýsi koherentní výstup, ale ten se pak vlastně musí znova jakýmsi opakovaným nástřikem dostat na tu druhou kolonu, aby to vytvořilo takovýhle výstup. Čili flow modulátor je destička, která vám umožní přesně toto. A zase vidíte, že to měnění, přepínání toku z jedné strany na druhou se podobá tomu Dean Switchi z předchozího slajdu. Tak, poslední jsou děliče toku, není to nic složitého. Máte inlet, kolonu a za ní v naprosté většině uplatnění děličů toku. Chcete rozdělit svůj už od vzorek na více detektorů, protože vás zajímá, jak se ty dané látky budou lišit v té detekci, která může být specifická SCD, NCD a různě s jedné látky podobně. Srovnání třeba s hmotnostním spektrometrem a podobně. Takže zase vidíte obrázek píšku, jak to funguje. A ta spojka musím ukazovat k sobě, tam to vidím, spojka může být buď kontrolovaná externí kontrolou tlaku, a nebo může být bez proplachu. Pokud to nekontrolujete, ten tlak v té spojce, tak vlastně ten tok se vám bude vždycky dělit, pokud je to v jedné peci, ty koncovky jsou obě v jedné peci za stejné teploty, a případně se stejnými detektory, tak se vám to bude dělit dle, odporu, který činí délka každé té koncovky a vlastně její vnitřní průměr. K tomu se dostaneme pak ještě v jednom obrázku. Já si si nejsem jistý. Moje speciální schopnosti přetahovat prezentace. A teď si nejsem... Už přetahuju, ano, Ježíš Maria. Takže, ale jsme už na konci. Děliče můžou být. Být dvoucestné, třícestné, a vlastně tohle už jsem zmínil. Vidíte jedna analýza pesticidy v nějakém uh, vzorku ovoce, uh, během jedné analýzy uh, uh, celkový uh, jontový prout uh, z MS detektoru, uh, následně záznam z ECD a následně ještě. Uh, uh, Ježíš Maria, tady potřeboval taky vidět, tam nedohlídnu a, potřebu, a budu potřebovat brýle. Vidíte, co jsem zjistil? Dual FPD detektoru, který vám umožní stanovat jak sirné, tak látky se sirnými sloučeninami nebo sirné sloučeniny, tak sloučeniny s fosforem. Vidíte tu specifičnost, ten rozdíl. Tohle ten druhý obrázek je toxikologie a je to analýza fentaninu. Zase vidíte tam jenom zrychleně scan TIC, to znamená záznam z MSD, z hmotnostního spektrometru a pod tím NPD během jedné analýzy rozděleno na oba. Tady to už přeskočíme. ne, neošidím vás. Je to slide, který jsem tu měl shodou okolností i minulý rok. Je to příklad toho neproplachovaného dělení. To znamená, když, ten, když nekontrolujete tu spojku nějakou externí kontrolou tlaku, tak se vám ty složky na ty kolony rozdělí v poměru, který bude odpovídat odporům. To znamená délce těch kolon, které jsou za spojkou. To vidíte, asi po vystoupím, abych tam viděl, kam ukazuju. Délce těch kolon, které jsou za spojkou, a jejich vnitřnímu průměru. Tady vidíte, nebo ono to není moc dobře vidět, ale byly to kolony nastavení alkoholu v krvi. Obě dvě měly stejnou délku, obě dvě měly stejný vnitřní průměr, takže vlastně ten vzorek se vám pak i bez kontroly tlaku rozdělí v poměru jedna ku jedné. A ty stacionární fáze se tady lišily, takže šlo o to, že každá stacionární fáze vám ty látky rozdělila nějak jinak, takže vám docílá rozlišení určitých koelujících látek. Každá vyřešila jinou krizi v jiném místě chromatogramu. Tak a konec, jenom zopakování. Čili Capillary Flow Technology jedná se jednak o skupinu těch součástek. Jsou to vždycky destičky a jsou úžasné, jsou inertní, pokovený, mají nepatrný objem, rychle se dokážou zahřát. Vše pevně těsní, rychle vedou teplo a je to jednoduché na manipulaci, když vám to vysvětlí naši kolegové ze servisu nebo Michal Čapligin. To je všechno, já vám děkuji za pozornost a, a děkuji.